před chvíli jsem odpovídal na otázku jedné redaktorky z rozhlasu, jak je Jindřich Štrajt osobnost, jak je umělec, jak je prostě celebrita. A já jsem říkal, že nic z toho nemůžu odpovědět, protože ji takto neznám. Já ji znám 30 let jako člověka a jako člověk je přesně popis jeho fotografie. To, co dneska vystavuje, to, co vystavuje na jiných výstavách, to je profil Jindřicha Štrajta. To znamená především srdce, humanita, citlivost, přístup k lidem a specifický způsob vidění, který si myslím, že je neopakovatelný, a to je přesně ten rukopis jeho duše, který se objevuje v jeho fotografii. Fotí tých najobyčajnejších ľudí, ktorých si normálne človek nevšimne a ktorí na jeho fotkách vyžarujú niečo zvláštne, čo teda normálnym okom ani nie je veľmi vidieť, ale na tých fotkách to naozaj nielen vidieť, ale to cítiť. Teším sa na každú jeho fotku a teším sa na každé stretnutie, pretože Jindro je taký, ako sú jeho fotografie. Bezprostredný, obyčajný a vzácny. Teda sme radi, keď Jindro príde do Bratislavy a tešíme sa, keď vidíme z jeho fotografie. On nemá len to úžasné oko, ten postreh, ten koncept, ale má to veľké srdce a to je vidieť ako z tých fotiek, to je vidieť z každého stretnutia, z každej akcie, ktorú Jindra robí aj pre iných. Je to človek, ktorý naozaj žije aj pre tých druhých. Je to výstava, která byla zahájena v Olomouci jako a složena z fotografií, které jsem nazval neznámé fotografie. Neznámé proto, protože nebyly nikdy vystaveny ani publikovány. Velmi moc mě potěšilo, kolik lidí přišlo. Je to radost, když mne takto jako Bratislava přivítá. Ta výstava dle ohlasu diváků splnila očekávání. Je to výstava, která velice emotivním, citlivým způsobem mapuje období 70. a 80. let, kdy skutečně vznikly Jindrovi nejsilnější snímky z cyklu Vesnice je svět.